No já mám ještě jednu lepší vánoční zprávu pro vás, nebo popřání na svátky a novým roku. Od mojeho kamaráda Tomio. Sice Tomio, já jsem ti říkal, ta hudba na to vánoční přání je příliš hlasitá, jo, aby si tady, kdo mě poslouchá, to jsem tam já nedal. Já jsem bývalý zvukový inženýr, kurva, pošli mě ty tvoje videa a já ti tam upravím audio pod tím. A je dobré. A ty, Ježíšku, prosím, mysli se špetkou rozumu na ministry Fialovy vlády a na premiéra Fialu. No a podle našeho názoru řešit pomoc Ukrajině půjčkou je pro hnutí SPD samozřejmě zcela nepřijatelné. A prosazujeme i zákaz propagace islámu v České republice. Je to mimořádné nebezpečí. Pakliže jakýkoliv migrant přijde do České republiky z těchto nepřizpůsobivých, řekl bych, kultur, protože prostě radikální vyznavači islámu jsou neintegrovatelní. Já jsem o tom plně přesvědčen a dávají mi za pravdu i pohled na západní Evropu. Já jsem se nemohl rozhodnout, které video dám první. Tady budou následovat 3 videa od Tomio, trvají každý 2 minuty. A říkám si, dám to, kde on popřál všem veselé Vánoce, anebo těch pár, co dal předtím, že zdrbal jednu situaci a zdrbal druhou situaci. A dokonce v tom jeho přání na Vánoce se mu taky podařilo, a já zvedám palce Tomio, se mu podařilo taky velmi diplomaticky, musíte se naučit číst, nebo musíte umět číst mezi řádky, se mu podařilo taky zdrbat vládu Fiala. Kdybych já uměl být tak diplomatický a neříkal furt kurva, čurva, píča, políte mi prdela, kurva, oši. Kvůli tomu nejsem politik, že jo? Takže Tomio, já jsem tvůj nejlepší fanoušek. Děkuji za flašku sáky, co jsi mi poslal. Kamarádě, to je příliš slabé, jo? To je nějaký 38. Já tady na Moravě piju slivovici, ale dobré. Dám si ju na Silvestr na tvoje zdraví. A teďka nechám na vás se rozhodnout, jaké z těch 3 videů je co. Co je popřání Vánoc, nebo popřání lepší zemi, nebo aby nám bylo lepší. Já vidím všechny tyhle 3 videa pozitivně. Mějte se pěkně prozatím a teďka to nechám všecko Tomio Okamura. Řešit pomoc Ukrajině půjčkou v řádech desítek miliard eur je pro SPD zcela nepřijatelné. Nesouhlasíme ani s členstvím Ukrajiny v Evropské unii. Evropská rada minulý týden souhlasila se zahájením přístupových jednání s Ukrajinou, a to jenom díky tomu, že Maďarsko jako členský stát se hlasování nezúčastnilo. Následně nebyla ani schválena finanční pomoc Ukrajině v celkové výši 50 miliard euro díky využití práva veta ze strany Maďarska. Hnutí SPD podporuje tento pragmatický postoj Maďarska, jelikož premiér Viktor Orbán tímto chrání zájmy své země. V minulosti Evropská unie již podpořila Ukrajinu celkovou částkou 100 miliard euro. Slyšíte dobře, to je neuvěřitelně astronomická částka. A další pomoc ve výši 50 miliard euro je plánována tak, že 34 miliard euro by bylo řešeno půjčkou Evropské unie a zbytek, asi 17 miliard euro, by zaplatily členské státy. Jenom abychom si rozuměli, co je myšleno tou půjčkou. To znamená, že Evropská unie si půjčí. A samozřejmě Česká republika se na to také bude muset půjčit, aby poslala peníze Ukrajině, protože jsou všichni zadlužení až po uši. Jak Evropská unie, tak Česká republika. No a podle našeho názoru řešit pomoc Ukrajině půjčkou je pro hnutí SPD samozřejmě zcela nepřijatelné. S ohledem na vývoj ekonomiky a stav veřejných financí si to náš rozpočet nemůže dovolit a potřebujeme peníze pro naše vlastní občany. Zároveň nesouhlasíme s členstvím Ukrajiny v Evropské unii. Ukrajina je ve válečném stavu a ze strany Ukrajiny musí být splněna celá řada kritérií, aby se vůbec mohla o své členství ucházet. Je dobře, že v této otázce je možné ze strany členských států stále uplatnit právo veta. Jen pro příklad, Turecko zahájilo přístupové rozhovory v roce 2005 a stále vstupní kritéria neplní, mimo jiné z důvodu omezování práv národnostních menšin, zejména Kurdů. Hnutí SPD podporuje v této věci postoje a kroky Maďarska a jejího premiéra Viktora Orbána a vyzýváme premiéra Petra Fialu, aby postupoval v těchto otázkách společně s Maďarskem a Slovenskem. No ale co dělá Fialova vládní pětikoalice? Naopak souhlasí s tím, aby se Česká republika nadále zadlužovala monstrózními penězi na úkor českých občanů proto, aby se posílaly peníze na Ukrajinu, což je úplně bezedná, zkorumpovaná studna. Je to doslova
podraz na Českou republiku. Je to podle mého názoru vlastizrádné jednání vůči českým občanům a České republice odsouhlasit tento migrační pakt EU, protože tento migrační pakt podle dosavadních informací skutečně ukládá takzvanou povinnou solidaritu při přijímání migrantů, kteří nelegálně přichází do Evropské unie. V první fázi je tam napsáno, že státy budou mít na výběr, to znamená buď přijmou to přerozdělení těch nelegálních afrických, islámských a dalších migrantů do svých zemí, nebo zaplatí takzvané výpalné ve výši 20 000 euro v přepočtu 500 000 korun za každého odmítnutého migranta. Případně tam může být nějaká pomoc těm zemím, které jsou nejvíce zasaženy migranty. Ovšem, následně je v článcích migračního paktu napsáno, že pakliže si státy budou nadmíru vybírat to placení toho výpalného a nebudou naplněny ty kvóty a ty rozhodnutí o tom přebírání toho určitého počtu migrantů, tak přichází fáze 2, a to už je povinné přerozdělení těch migrantů do těch jednotlivých zemí bez možnosti se z toho vyplatit. Takže je to samozřejmě úplná katastrofa. My jako SPD říkáme jasně, že nechceme tady žádné nelegální migranty a už vůbec tady nechceme žádné africké a islámské migranty. My prosazujeme nulovou toleranci jakékoliv nelegální migrace. Prosazujeme to, aby všichni nelegální migranti věděli, že nemají právo na azyl, nejenom v Evropské unii, to už asi nezachráníme, ale v České republice. A prosazujeme i zákaz propagace islámu v České republice. Je to mimořádné nebezpečí. Pakliže jakýkoliv migrant přijde do České republiky z těchto nepřizpůsobivých, řekl bych, kultur, protože prostě radikální vyznavači islámu jsou neintegrovatelní. Já jsem o tom plně přesvědčen a dávají mi za pravdu i pohled na západní Evropu. Tak samozřejmě je to katastrofa pro naší budoucnost. To znamená, já si myslím, že už jenom tento moment je na okamžitou demisi Fialovy vlády, protože oni chtějí zničit definitivně sociálně, ekonomicky i bezpečnostně Českou republiku. A znova říkám, pakliže bude SPD ve vládě a my chceme být v příští vládě, tak otevřeme i na evropské scéně, otevřeme i v Evropské unii migrační pakt EU i Green Deal Evropské unie, protože obojí ničí Českou republiku a jsou to šílené plány, které prostě vytvořili nějací blázniví politici, který prostě jsou zřejmě zaprodaný Bůh ví komu, ale rozhodně nemyslí na budoucnost a bezpečnost České republiky. Dámy a pánové, drazí přátelé, vážení spoluobčané, přeji vám i vašim blízkým co nejkrásnější svátky. Přeji vám hodně zdraví, dobrou náladu a mnoho štěstí. Těm, co nám vládnou, přeji také špetku zdravého rozumu. Snad jim ho Ježíšek konečně letos nadělí. To by byl opravdu nejlepší dárek pro nás všechny i naší republiku. Myslím, že naděje umírá poslední. V Německu před pár dny napadli migranti Santa Klause s pokřikem "Tahle země je naše". Ku podivu Santa se nezalekl a tlupu migrantů zahnal. Ta dobrá zpráva je, že když se nedáme, tak ustojíme společně jakékoliv zlo a neštěstí. My máme Ježíška a to je dokonce o ligu větší a silnější persona než Santa od Coca-Coly. Takže naši budoucnost vidím růžově. Pokud budeme držet spolu a nenecháme si vzít třeba svátky, jako jsou Vánoce, pak všechny zlodary z Bruselu a z dalších míst v pohodě ustojíme. Tahle země není ani migrantů, ani Bruselanů. Patří těm, co ji vybudovali. Těm, co v těchto dnech slaví Vánoce. A ty naše evropské Vánoce zachovají i našim potomkům. Přeji vám všem nezdolně dobrou náladu, mnoho štěstí a ty, Ježíšku, prosím, mysli se špetkou rozumu na ministry Fialovy vlády a na premiéra Fialu. Z Bruselu se ho určitě nedočkají. A tak to je jen na tobě. Přeji vám všem ještě jednou krásné svátky a hodně štěstí.